První ročník mezinárodního sympózia s tématem toskánští Habsburkové a ostrovské panství se konal ve dnech 11. a 12. října v prostorech Zastupitelského sálu městského úřadu. Záštitu nad sympóziem konaným za podpory Karlovarského kraje převzal senátor parlamentu České republiky inženýr Jan Horník a hejtmanka Karlovarského kraje magistra Jana Vildumecová, kteří se vzhledem k pracovní vytíženosti nemohli osobně zúčastnit. Sympozium bylo mimo jiné ohlédnutím za výstavou toskanští Habsburkové a ostrovské panství v letech 18 až 1918. Svou účastí jej podpořil i prapravnu Leopolda II. Toskánského, rádbot Habsburg lothringen a další vážení hosté, včetně historiků a badatelů zvučných men z Čech i zahraničí.